Dobrý den, přichází zima a s ní přichází i kulturník, který doufá, že vaše srdce dokáže rozehřát a vy pookřejete pod nátlakem krásných kulturních akcí v Ostravě. Vítejte. A teď se jdeme zeptat lidí, co by popřáli kultuře do nového roku. Teďka musíme teda nějakého člověka najít. Dobrý den, prosím vás, můžu mít jednu otázku? Děkuji. V pořádku. Tak to je dobrý začátek, dobrý začátek. Tady někoho. Ano, už vidím, už vidím. Dobrý den, prosím vás, můžu mít jednu otázku? Je to super, funguje to, je to paráda. Víte, jaký já mám pocit, to je slast. Každopádně nebojte se, Ostrava je kulturní město. Ale vypadá to, že ti paní aspoň v těch budkách budou kulturní. Prosím vás, mohl bych mi dát vás jednu otázku, takovou rychlou.
Co byste popřáli do nového roku kultuře v Ostravě? Je něco, co byste chtěli popřát kultuře jako takové? Tak vždycky je jako něco zlepšovat, prostě. Že jo? Aby to bylo ještě lepší, než to je. To je paráda. Tak vám děkuji, to je všechno, děkuji. To byl úspěch, první člověk. Když se tady pána. Dobrý den, prosím vás, můžeme mít jednu otázku? Co byste popřál kultuře v Ostravě do nového roku? Já nejsem Ostravák, já nevím, co tady máte a co tady nemáte. A co byste popřál kultuře jako takové, globálně? No, víc peněz asi do kultury. Tak to je slovo do pramice. Děkujeme moc krát. Na shledanou. A jo, mám tady další oběť. Dobrý den, prosím vás, můžu udělat otázku taková rychlá, svěžná. Co byste si přáli, nebo co byste přáli pro kulturu do nového roku? Co byste přáli kultuře jako takové? Máte něco? Nic nenapadá. Nic. To nevadí, děkuji vám. Takže nepřáli by nic. Každopádně já kultuře v Ostravě jako takové přeji hodně zdarů, hodně úspěšných projektů, hodně možností, hodně diváků, kteří budou opravdu toužit po té kultuře a prahnout a budou chodit. Jo, tak, dobrý. Studenti, pište si. Pokud se rozhlédneme kolem sebe, čárka, přesvědčíme se, čárka, že k sjednocení vědeckých pohledů, pomlčka, ani metod, konec pomlčky, nedošlo. A názory jednotlivých filozofů, vědců, lékařů, ekonomů, sociologů se liší. Konkrétně v ekonomii nepanuje shoda ani nad nejzákladnějšími modely a ani naše metodologie není zdaleka jednotná. Nepište si. Mimochodem, dodnes se přeme o tom, co zapříčinilo velkou hospodářskou krizi v 20. a 30. letech minulého století. A už vůbec není jasno, co ji ukončilo. Přijde mi proto přinejmenším paradoxní, že po nás novinářská i laická veřejnost neustále chce znát příčiny té krize současné a kdy skončí. Pište si. V dané souvislosti vtipně poznamenává můj oblíbený Bertrand Russell. Pořádáme sice ještě filozofické kongresy. Filozofové se scházejí. Filozofie? Bohužel nikoli. Vědu se prostě nepodařilo postavit tak, jak si René Descartes přál. Věda překypuje pochybnostmi. Nacházíme se tedy v obdobné situaci, která platila před Descartesem, kdy světonázor určovalo náboženství. Pouze s tím rozdílem, to bychom probrali příště, že z vědy se stalo náboženství moderní doby. Ježíšku, prosím, abych si přál pod stromeček do příštího roku, do roku 2012, kulturní město. Že mi to splní. Děkuju.
Dámy a pánové, jak jste viděli, tak lidé nám přáli hlavně hodně peněz do kultury. My tady máme takového představitele, který s tím má co dočinění, že jo? Je to takový oslíček, který, prosím, no ale odchází, ten se asi neotřese. Oslíčku, prosím, otřes se. Halo, jak to bude vypadat s kulturou? Oslíku, prosím, jenom na moment, já jsem, my jsme z kulturníků, jenom na chvilinku, jestli... Ono to vypadá, že i osel se k nám otočil zády, no, Bůh ví, jak to s náma dopadne. Já bych kulturu popřála do roku 2012 nejvíce úspěch, a to ať už úspěch ze strany diváků, tedy ať naše akce zaujmou co nejvíce lidí a ať se jim to líbí, ale také úspěch při realizování plánovaných projektů a zajišťování financování pro tyto projekty. Ale asi úplně nejvíc bych popřála, ať naše myšlenky najdou odezvu mezi mladými lidmi, pro které je hlavně určen. No a taky by bylo fajn, kdybychom měli letos lepší počasí na Shakespeareáky. Všem lidem bych rád popřál co nejpříjemnější prožití vánočních svátků a zároveň co nejlenivější, protože jak víme, tak čím lenivější ty svátky budou, tím výkonnější ti lidé budou v tom roce 2012. A kulturu bych popřál co největší účast mladých diváků a participantů na našem projektu a všechny vás zvu srdečně na novou výstavu, kterou jsme právě otevřeli. Tak to bylo všechno, co jsme vám dneska chtěli ukázat, vážení přátelé. Ale dovolte mi, abych vám ke sklonku tohoto dílu a zároveň ke sklonku tohoto roku popřál hodně štěstí, lásky, pokoje a hlavně, aby vás život byl delší než život kapra. Aby vás nikdo neprašil po hlavě, nevážil. Teda samozřejmě já vám přeju, aby si vás lidé vážili, ale to je něco jiného, než když vážíte kapra, rozumíte? Protože povaha vážení si kapra má jinou povahu, než vážení si člověka. Proto vám přeji, aby si vás někdo vážil v tom plném důsledku a lásky plně, rozumíte? Ne lásky plně břichem. Tak to vám přeji. Šťastný nový rok.